Ahoj a vítejte u dnešního výkladu. Jmenuji se Lenka M., jsem maminka trojčátek z hor a spojuji praktično a magično. A toto je můj hygge vesmír, kde je všechno tak, jak má, všechno je v pořádku a hlavně je v něm každá žena hvězda. Vítejte a jsem moc ráda, že budeme teďka spolu trávit nějaký čas. V tomto výkladu máme na výběr opět ze tří skupinek. Skupinka číslo 1, skupinka číslo 2 a skupinka číslo 3 je tady. Tyto nádherné kameny, které vidíte, tak jsou určené pro mé klienty. Právě na základě těchto kamínků se snažím poslat trochu více radosti a optimismu do jejich života. Nabíjím je u nás na horách, v nádherných Bystřinách, v nádherných lesích a určitě o tom natočím brzo nějaké video, abyste se mohli podívat. Pokud jste ještě neviděli nějaký můj vlog nebo nějaké mé povídací video, určitě se koukněte. Ty nejposlednější najdete dole v popisku videa. Budu moc ráda, když budete součástí mého hygge vesmíru i třeba tak, že vás oslovíme mini výklady, které posílám každý úplněk právě s nějakými informacemi týkající se sílou měsíce, tak abyste to mohli užít ke své spokojenosti a k tomu, abyste posílili různé aspekty ve svém životě. Všechno najdete, veškeré detailní informace taky dole v popisku videa nebo v komentáři. Tak. A teď si zkuste vybrat svoji skupinku. Toto je skupinka, jak jsem říkala, skupinka číslo 1. Tímto křišťálem. To bylo zajímavé, že mi to spadlo. Možná signifikantní pro vás. Skupinka číslo 2. Citrín. A skupinka číslo 3. Jsou tyto nádherné krystalky, které jsme našli tady. Pocházející odsud z hor. A jak nejlépe vyberete svou skupinku je tak, že se zhluboka nadechnete, ideálně třikrát a zhluboka vydechnete. To sklidní nejenom vaše mysl, ale právě i ty myšlenky, které vám stále něco nabádají a začnete se přibližovat svému srdci, které vždycky povídá pravdu. Klidně video pauzněte. A pak přeskočte na balíček, který vám bude vyhovovat. Nebo který vás nejvíce oslabil. Stopáž najdete dole v komentáři. A já už se na vás těším v balíčku číslo 1. Skupinko číslo 1, vítejte. Vy jste si vybrali tento nádherný křišťál. Křišťál má nádherně očistnou energii, je to jeden z největších ochranných kamenů a myslím si, že jste si ho vybrali proto, protože vás čeká nějaké očištění v tom vašem romantickém životě, ale hlavně nějaká čistota i emocí, že se něco vytříbí, že budete vidět naraz tu čistě krystalickou pravdu a budete moci bez obav sdílet své pocity. Je zajímavý, že když spadl tady ten kámen, velice zajímavé, že je dost možné, že tam dojde k nějakému otřesu a hlavně to vyhloubilo tady díru do té kartičky, což mi dává jenom tušit, že tam budou velice prorostlé ty emoce. Budou se tam dít emoce velice hluboké, tak možná stejně netušili, že takové emoce máte. Takže já jsem velice zvědavá, co nás čeká v těchto kartičkách. Tak, a mám tady, začneme nejprve tarotovými kartami. Takže jako první kartu tady máme obnovu, osvobození, a konec fáze nebo situace, duchovní transformace, čas na změnu, Archanděl Azrael. Další karta tady je váže země. Dobré zprávy o finanční zážitosti, teď chtějí dělat něco náročnějšího, nová oblast studie. A karta číslo 3. Osmička země. Kvalifikovaná práce odměněná, učení se všeho, co se dá vědět o tématu návrat do školy.
Tak, já když se na to podívám, tak mám pocit, že tento výklad, přišlo mi, než jsem rozházela ty kartičky, že tento výklad a nějakým způsobem má ten horizont časový do konce babího léta, tedy do konce srpna, září, pardon. A přijde mi, že právě to září pro vás bude o čas toho, kdy budete moci nějakým způsobem vidět všechno to, co jste zasadili právě teď. A vy teďka možná prožíváte nějakým způsobem nějakou ne úplně pozitivní událost, ale věřte, že brzo bude konec, bude doslova to vysvobození. To kolo života se otočí a dojde čas na tu změnu. A mě tady začaly hodně teďka jezdit auta, takže si myslím, že to bude docela rychlá záležitost. Velice zajímavé je tady vidět dobré zprávy o finančních záležitostech, takže je velice možné, že ta událost, která nějakým způsobem ovlivnila to tam, kde jste teď, se týká peněz. A já tady vnímám, že může přijít někdo do vašeho života, kdo vám může s těmi penězmi pomoct, nějaký rádce, anebo naopak spojíte ty síly společně s tím daným člověkem a budete moci se na danou událost podívat trošičku jinak, možná se podívat i s odstupem. Mhm. Přijde mi, že tady ten váš vztah hodně poznamenal nebo poznamená nějaké materiální zabezpečení, ale vidím to, že se to bude vyvíjet dobrým způsobem a je velice možné, že vlastně vy všechno teďka, co zasadíte tou tvrdou prací na základě toho vašeho vztahu, by to teďka bylo, třeba jste se hodně hádali, nemohli jste nějakým způsobem najít společnou řeč, tak vy ji najednou najdete. Možná tam bude někdo, nějaký katalista, někdo třetí, možná nějaké dítě, které vám pomůže naopak najít tu společnou řeč a tím pádem to všechno, co zasadíte teďka přes to léto, tak vám potom bude vzklíčit a budete moct společně sklízet ty plody, ale i té materiální stránky. Je velice možné, že třeba vám někdo nabídne novou vášeň, rozmíchává v novou vášeň nějaké nové oblasti, třeba prostě jde mi sem to zahradničení, nevím proč, možná jak tady vidím to zelenou. A třeba nějaký společný projekt, který pro vás bude velice signifikantní a na základě toho opět dojde ten vztah nějakého kompromisu, nějakého spojení. Já tady mám tady ty menší kartičky, podíváme se na nějaké dovysvětlení, prosím, proč je tady tato karta, týkající se milostného vztahu pro skupinu číslo 1, dvojka holí, takže ta mi dává opravdu jenom tušit, že tady je někdo uvězněný v tom hradu a chce se koukat doslova na tu trávu, která je zelenější. Vy se koukáte ven, teďka vy chcete vyplout ven. A chcete mít doslova svět ve svých rukách. Ale něco vás neustále drží v tom svém hradu. Teď je důležité pochopit, co vás v tom hradu drží. Jsou to vaše iluze, jsou to vaše emoce, to nějaká situace, ve které nevidíte východisko. Ale vy, abyste mohli vyplout na ten oceán neznámá do toho světa, musíte nejdříve pochopit, co vás to drží zpátky. Proto je potřeba se o tom nějakým způsobem promluvit s tím partnerem. A ještě nějaké dovysvětlení tady této karty. Hvězda. Jo, a tato karta mě z nějakého důvodu se stalo, že je tady takhle pochroumaná, že ohnutá. Takže mě to navádí na to, že máte opravdu... mám tady více informací. Jedna z nich je opravdu... se prohýbáte pod těmi problémy, ale je potřeba se najít to flexibilní řešení. Přijde mi, že to řešení je možné nalézt a hlavně mě tady hrozně chodí červenec. Já tady vnímám tu vodu a ty hvězdy, červenec, srpen, perzejdy, kdy padají, to je v srpnu. Ale hodně červenec, všimla jsem si tady té sedmičky, celkově to 17, ale ta sedmička je tady pro mě docela důležitá. Je velmi zajímavé, že třeba v červenci už něco začalo, co teďka pokračuje a je potřeba to vyřešit a máte na to to vyřešit. Vnímám tady i tu hloubku těch emocí, té nejistoty, toho, že nevíte co a jak, přiléváte doslova olej do ohně, jo? Snažíte se to uhasit a nejde to, ale teď máte tu příležitost. Prosím, dovysvětlovací kartu, protože tady páže se mě.
Ano, tady jsou nějaké události, které vás doslova drží zpátky, něco, co se děje na pozadí. Většinou jsou to emoce, hluboké emoce, a je potřeba je nějakým způsobem říct nahlas, doslova je vyštěknout na ten měsíc, říct je nahlas, tak aby mohly zmizet, aby se mohlo ten vztah opravit. A vidím tady devítka pentaklů, ta následuje po této osmičce, že vy všechno, toto je karta materiálního zajištění toho plného domova, vyrovnaných emocionálních potřeb. Vy na základě toho, když to řeknete, opravdu budete mluvit, najdete společně to řešení, tak jste neporazitelná dvojka. Jo, a bude se to velice rentovat, doslova napadlo mě slovo rentovat, jak tady vidím ty peníze, jo, takže opravdu tam to materiální zajištění, ty peníze mají k vám náběh, budou, ale je potřeba pracovat teďka jako tým. A vidím tady, že jakmile vyřešíte tady ty problémky, osvobodíte se z toho hradu, zjistíte, co vás drží zpátky, tak i ty emoce u vás propuknou v plné míře. Karta opravdu nových začátků v emoční rovině, takže něčeho nového, myslím, že ten vztah se může vyvinout i na novou úroveň, budete spokojenější, ale opravdu je tady to, pojďme na tom pracovat. Osmička země, zhodu vysvětlovat si. Ano, trojka poháru. Je možný, že se může jednat o milostný trojúhelník, ale mně to tady spíš přijde, že opravdu tady vidíte ty dýně, takže ten konec toho září, že dojde nějakému ten vztah naplnění, budete oslavovat, možná tam bude svatební nabídka, jo. Je potřeba si víc užívat potom té zábavy. Teď jste takový sevření, jo, tohle to řešíte to, vyřešíte to a následně na to budete moc všechno oslavovat. Já si myslím, že to je krásný výhled, úplně nádherný. Tak, co tady máme dál? Uklidte si kolem sebe, zbavte se nepotřebných věcí, očistěte energii kolem sebe a používejte feng shui. A tato karta na mě působí tak, že nejednou máte udělat si revizi v tom svém životě, co tam patří a co ne, ale zároveň i revizi v těch financích, tak abyste mohli, hodně mi tam jdou prostě ty finance, ty materiální věci, třeba stavění baráku mě tam hodně jde, jo? Nějakého velkého domu, nějaký velký projekt. Udělejte si, vemte si sešit a napište si všechny kroky. Krok jedna, budu řešit toto, krok dva, budu řešit toto, nějaký farplán. To vy teďka potřebujete nějakou pevnou strukturu, které se odklopíte a všechno ostatní si uklidíte. To znamená, že už to nebudete potřebovat, už vám to v tom vztahu jakoby překáží. Vemte tu inventuru, koho nepotřebujete vidět, s kým se nepotřebujete stýkat, týká se to lidí. Na jaké seriály? Dieta se týká i toho, co konzumujeme, vlastně seriály, knihy, co chcete poslouchat, kam chcete jezdit, všeho. Vemte si tu inventuru, teď na to máte čas a je to ten prostor, abyste mohli žít naplněně. Tak, další poselství tady máme, stojí za to počkat, tvá trpělivost bude odměněna. Je velice možné, že teďka už jste měli pocit, jako, že co už, jak to bude dál, jak to bude vypadat, já už nemůžu a podobně, ale vy jste si... Všechno se muselo načasovat podle božského řádu a proto ta vaše trpělivost bude konečně odměněna. Tady to v těch kartách i stojí. Takže nebojte se, všechno se děje tak, jak má. Ty vaše zkušenosti, které ty teďka jste měli, respektive ty vaše možná pro někoho nepříjemné zkušenosti, byly odrazem toho, že jste si potřebovali projít nějakou situací, abyste ji mohli vyřešit tímto způsobem, aby se všechno načasovalo v pořádku. Tak, já teďka vezmu tuto kartu. Věk světla, na tohle se připravovala po mnoho životů. Přijde mi, že vy teďka propukáte i s tím vztahem. Vy konečně jste pochopili tu mužsko-ženskou dynamiku na základě všech těch veškerých zkušeností a že teďka konečně můžete růst společně i jako partneři. Většinou je to tak, že ta žena udává ten tón a muž následuje. Ale u vás to je tak, že vy jste partnery opravdu... Najednou z toho všeho máte obrovský předěl k dobrýmu a víte, že teďka je ten čas a přijde mi, že vy to tak nějakým způsobem tušíte. Jen teďka ještě bude, víte jak, to je největší tma je před úsvitem a to vy teďka prožíváte, ale bude dobře. A věk světla, přesně tak, a potom nakonec vyjde to slunce. Vy instinktivně víte, co máte udělat a jakým způsobem se to bude ubíhat. Druhá karta je hluboké buněčné léčení. Fyzické a emocionální léčení. A tím vy jste teďka nějakým způsobem budete procházet. Ta karta je nádherná, krystalická, krystalicky čistá.
to o tom, že vy na základě všech těch prožitků potřebujete uzdravit sami sebe a já tam hodně vnímám tu partnerskou dynamiku, která vám v tom pomůže. Vy si hodně zrcadlíte s tím partnerem a na základě toho jste schopni se léčit. A to buněčné léčení znamená opravdu i ty obrovské šrámy, které si neseme z předcházejících generací. To, že vy teďka lámete ty generační vzorce, není náhoda. Opravdu to tak je. A vy doslova propukáte z těch nánosů, těch struktur toho, co by se mělo a jak by to mělo být. Propukáte v nádherného anděla něco jedinečného a originálního a přinášíte sem právě to světlo. Takže nedejte se strhnout s tím stínem nebo nějakými hranicemi, které byly předtím nastavené, protože teďka je to všechno jinak. Vy propukáte společně i s tím partnerem. A poslední kartu, kterou tady mám, je změna směru větru. Pravdu mi přijde, že u vás to bylo tak, že jste byli, že jste společně vycházeli nějakým směrem, ale najednou jste zjistili, že vám to nefunguje, že potřebujete ty věci řešit trošičku jinak, že ty jistoty, které jste měli, už nejsou a potřebujete si vytvořit své vlastní jiné jistoty. A život vám doslova nachystal zajímavé změny. A já, když jsem to říkala, tak jsem měla na kameře tady 13-13, což dohromady to dává 4-4, což je právě ta stabilita finanční, to zázemí, ta pevná židla, na kterou si můžete sednout. A doslova vnímejte teďka zázraky, které se u vás v životě dějí, protože za hranicemi toho známého a jasně předvídatelného světa se právě dějí tady ty zázraky. Když se podíváte, ta zebra věděla, že někam půjde, měla náklad, ale teprve teď vidí, jak nádherný je ten náklad. Nechte se unášet tou alchymií toho života, protože to opravdu za to stojí. A doslova, pokud tady mám říct nějaké poselství pro ten vztah, tak opravdu každý vztah občas prochází tady tou temnou fází. A když si přestáváte rozumět, dohadujete se o všem možném, ty emoce jsou bouřlivé. Ale právě tady tohle to nachází, právě tady tohle to všechno je fáze k tomu, aby jsme společně rostli, aby se všechno vyčistilo, to staré, ty staré struktury a mohli jsme nastolit něco nového, plného světla. Buďte si jistí, že cokoliv se teďka děje, tak z toho nakonec zejde něco dobrého a prozatím tady tohle je jenom fáze, ale bude líp. Bouře přejde, vzduch se pročistí, všechno zase bude svěží i nové. Prostě tohle všechno, to staré pomine a vidíte, že vám svítí dobrá hvězda na cestu, takže opravdu je to jenom fáze a vy se budete mít krásně, budete spolutvořit nádherný, obohacující, dynamický pár, který tato současná krize vás může jenom a jenom posílit. Tak. To bylo poselství dnešních karet. Já vám moc krát děkuji za to, že jste tady byli se mnou, že jste toto poslouchali. Napište mi do komentáře, co zrovna teď prožíváte. A pokud byste chtěli být součástí mé kotvičkovací rodiny a komunity, mého hygge vesmíru, tak budu moc ráda, když zmáčknete odebírat u tohoto videa, anebo když se stanete součástí mého newsletteru alias dopisu z hor, kde každý úplněk posílám informace o síle měsíce a zároveň malý mini výklad jako dárek. Všechny kontakty jsou dole, kdybyste potřebovali cokoliv dovysvětlit odhledně vašeho stavu, tak mě kontaktujte, ráda vám udělám personalizovaný výklad. Mějte se nádherně a moc děkuji, že jste tady byli. Vidíme se u dalšího videa. Ahoj! Vítejte u dnešního videa, skupinko číslo 2. Vy jste si vybrali tento nádherný citrín. Jak jsem říkala, tady tyto kamínky nabíjím speciálně pro své klienty, takže pokud máte zájem, dejte mi vědět. Kontakty jsou dole. Já se ho odložím tady vedle toho křišťálu. A jdeme na to. Ze začátku vám vyložím tarot. A potom se koukneme tady na ty karty orákula. Tak. Takže tady jako první karta je desítka země. Velmi šťastný rodinný život, finanční zabezpečení, nalezení kouzla v malých věcech v životě. Další kartou je pětka ohně. Protichůdné cíle, nepříjemné detaily, konflikt s ostatními. A další kartou je vůz. Významný úspěch, sebekázeň a vůle veřejné uznání. Tak. Mě už tady jdou nějaké informace,
Jde vidět, že vy v současné chvíli prožíváte ohromné naplnění. Možná je to velmi pravděpodobné, že se to váže právě s létem, kdy jste všichni takový bezstarostní a je všechno v pořádku, neřešíme věci ohledně současné situace na poli zdravotním a podobně. A je velmi možné, ještě jsem zapomněla říct, že tento výhled, tak jak vnímám ty karty, tak se týká časově, časový údaj je do babího léta, takže do konce září vnímám, že jsou schopny ty karty mluvit, uvidíme, co bude příště, co bude dál, pak se natočím jiné video. Každopádně mi přijde, že teďka je všechno v pořádku u vás. Jste spokojení, jste šťastní, užíváte si léta, říkáte si, kéž by to tak bylo na pořád. A ono, jak to tak bývá, tak život se děje ve vlnách, takže potom je velmi možné, že třeba potom zažijete nějaké nedorozumění, třeba vybíráte sedačku, zařizujete dům a najednou jeden chce to, jsou tam nějaké protichudné vektory a budete muset nějakým způsobem si to uhájit, bude tam trošku bitva, možná nějaká výměna názorů nebo něco podobného. Jeden bude souhlasit, druhý nebude souhlasit, možná na sebe budete trošičku naštvaní, ale to k tomu patří, není to karta nějakých velkých proher, naopak je to prostě, že občas tomu, že ten chce dát děti k babičce a vy nechcete a prostě takový jako štěbetání. Ale tyto karty mluví naprosto jasně, že potom společně to dáte zase dokupy, řeknete si, a to nevadí a budeme to řešit jinak. Vnímám tady i nějaké cesty, konkrétně konec července, srpna, toto video natáčím na začátku července. Takže je velmi možné, že pojedete ještě někam na dovolenou nebo na prodloužený víkend nebo něco takového a tam všechno dáte nějakým způsobem dokupy. Je to i změna, která k vám chce přijít velice rychle. V dobrém slova smyslu je dost možné, že konečně třeba nežijete v manželském svazku, ale v partnerském a konečně vás někdo uzná za to, že to je velice specifická informace, co myslím, že řekne ano, máte naše třeba požehnání nebo v pořádku, můžete si tak žít. Nevím, proč mi tady jde zrovna ta informace, ale nějakým způsobem to tady vnímám. Takže nebojte se, tohle z toho, co tady je, tak to tady prostě, to se tak děje, budete třeba opravdu tam vnímám nějaké zařizování společného nebo děti do školy a tohle z toho se tam bude řešit, že jeden je třeba odvez a ten druhej nechce, jo, nebo něco takového, ale karty to jsou příjemné, optimistické, pozitivní, jenom upozorňují na nějaké takové dohadování. Tak, prosím, toto mám do vysvětlovací kartičky. Prosím, proč je tady desítka země. Tak, čtyřka mečů, protože vy odpočíváte. Vy si teďka užíváte toho, že se vlastně nic neděje. To je v pořádku. Proč je tady pětka ohně? A tak to má být, vy jste šťastní v tom, že teďka je to zakonzervované, že se vlastně nic neděje. Děti mají prázdniny, desítka pentaklů. Jo, to je úplně ta stejná karta. A vidím tady, že opravdu tady bude potřeba nějaká spolupráce a z toho mohou vzniknout konflikty. Vnímám tady i mezigenerační rozdíly, třeba babička na vás tlačí, nebo tchýně, nebo něco takového. Budete se muset trošičku postavit na tu stranu zájmu té vaší rodiny, protože ta vaše rodina je opravdu manžel, partner, vy, děti a vy budete nějakým způsobem třeba hájit ty vaše zájmy, jo. Takže to tam může být nějaký hašteření, ale podle mě jako žádná hrůza. Nakonec to stejně jako vyústí v dobré. A proč je tady ten vůz? Přijde tady ten u vás ten výklad takový jednoznačný. Jednoznačně. Děkuju. Jo, ten vůz. Tady najednou uvidíte nějakou pravdu o té situaci, bude potřeba to řešit, vy to budete řešit prakticky, pragmaticky a desítka mečů je dost možný, že vám tady tato situace nebude moc dát spát, prostě třeba nějaký ty mezigenerační rozdíly, ale pak to rozseknete, prostě řeknete fajn, bude to tak, jak my to vnímáme a tím se stane ta změna, kdy budete třeba veřejně uznaný jako pár, nebo nevím, proč mi tam chodí ta informace, ale prostě posune se to k lepšímu. Proč je tady desítka mečů, prosím? Jo, sedmička pentaklů, vy teďka pracujete na něčem, vy potřebujete zase ty semínka udělat ten precedens, aby to tak fungovalo. Proto vám to teďka nedá spát, protože dřív to třeba nefungovalo, nějaká ta situace nebo to, že vy jste se ozvali, nebyli jste vyslyšení, ale nakonec vyslyšení budete a budete moci hájit ty své zájmy, ty své rodiny. A tím se posune všechno vpřed.
Tak, další kartičky. Vy máte tady dva vzkazy, což ostatní skupiny neměly, takže dva od Archandělu. První z nich je bilancování, ano. Přehodnoťte svůj život a rozhodněte se změnit nebo vylečit všechno, co není v rovnováze. To je přesně to, že se potřebujete ozvat, nějakým způsobem říct, co vám vyhovuje a co vám nevyhovuje. Další vzkaz je měsíční cykly. Všimněte si, jak měsíc ovlivňuje vaši energii a manifestaci vašich přání a využijte jeho cyklu. Na mě to působí, že byste měli využít sílu úplňku a novoluní a vlastně kdykoliv je novoluní, tak pustit něco, co vám nefunguje, a naopak u úplňku si doslova přát, zafokusovat se na to, co se silou toho měsíce můžete ve svém životě akcentovat. Jak jsem již jednou říkala, v tom vám mohou pomoci i mé newslettery, ale já z dopisy z hor, kontakty jsou dole, pokud byste je chtěli každý měsíc obdržet. Mě bude ctí, že můžu být součástí této krásné vaší životní cesty. A myslím si, že velice není radno podceňovat právě tu sílu toho měsíce. Přijde mi, že i ohledně toho bilancování je potřeba si říct, koho doopravdy chcete v tom životě a jak se chcete k určitým lidem stavit, protože nemůžete být hodní na všechny, nikdy se nikomu nezavděčíte. Nejdůležitější, nikdy se nezavděčíte všem a nejdůležitější je být sám v sobě OK. Proto tady byly ty konflikty, jo. Myslím si, že je to teďka hodně o vás říct si, co mě vyhovuje a co ne, a říkat to bez příkras, bez emocí, prostě holá fakta. Tak to je a teď pojďme to řešit a navrhovat i řešení, jak to bude dál. Jo, ještě nějakou informace ohledně těch měsíčních cyklů. Děkuju. Jo, vy máte naložený hodně. Pořád s tím stresem můžou souviset problémy, takže pro vás je důležitý hlídat si možná i, pokud jste žena, tak menstruační cyklus. V tomhle tom nedělat ty věci na sílu, pokud to necítíte, hodně se poslouchat, aby opravdu tam... dost možné, že třeba máte nějaké ženské problémy, které jsou ovlivněné právě z toho stresu, jo, ta situace ve vás ten stres vyvolává. Teď je potřeba, abyste ty hole zhodila a opravdu to odsekala totálně, jo. Takže postavte se za sebe, postavte se, nebojte se, ještě něco, desítka holí, protože to je ta desítka holí. Ups, to je hodně holky. Holky, to je hodně. Protože tady ta desítka holí, prosím. Tak, dobře. Vy jste zaslepení, nevidíte plnou pravdu o té situaci, ale tady vám někdo chce nabídnout řešení i materiální, ale chce vám někdo vás obejmout a říct, že to je v pořádku, že se to nakonec vyřeší. Takže nebojte se tam, opravdu cítím potřebu postavit se nějakým způsobem za sebe. Nebuďte v tomto směru opatrní, nejednejte v rukavičkách, jednejte opravdu tak, jak to cítíte ve své plné síle. Nebojte se toho rizika nebo nějaké ztráty, protože já to vidím, že vy se bojíte. Vy jste byli teďka spoutáni, zaslepení tím, že jste se báli jednat, tak jděte do toho. A teď máte to správné načasování, jo? Vy jste mohli možná působit jako pasivně nebo slabě v té situaci, ale teď už jste ta královna, vy jste z toho rytíře ta královna, která si stojí za svým. Co dalšího tady máme? Tak, kartu od jednorožců, procvičování, k dokonalosti dojdeš plným cvičením a procvičování. To mně přijde tak, že vy byste měla pravidelně říkat svůj názor, říkat to v plné síle, odargumentovat si to, vyzkoušet si to prostě, abyste mohli postoupit dál, jo? To tak na mě úplně působí. A vy máte zase dvě poselství těchto karet, což taky ostatní skupinky nemají, takže první poselství je Mintakan. Touha po domově jsou náležitost původní poslové světla. Přijde mi, že vy se teďka přes to léto cítíte velice jako doma, ale celý život jste možná měli pocit, že jste ten pocit neměli toho domova, že jste furt toužili po něčem, co je daleko, co je ve hvězdách. Je dost možný, že jste právě hvězdná duše, to znamená duše reinkarnovaná z jiných planet, pokud tomu věříte. Můžeme si o tom povykládat třeba v dalším videu zase. A že teprve teď se vám to nějakým způsobem povedlo, ale zase je tam nějaká věc, nějaká obstrukce. Já nevím, já tam vnímám prostě tchýni nebo prostě nějakou takovou ženskou osobu, která na vás může i útočit, ale u vás je ustát si to.
na vás je ustát si to, a protože vy toužíte potom domě, vy toužíte potom si to všechno jít do těch hlubokých emocí a postavit si ten domov naprosto podle sebe, tak jak vy to vnímáte, tak jak vy to toužíte, a ne podle toho, jak to chce někdo jiný. A máte teďka strážce země, nejsi sama, stojí při tobě dávní přeci, a to jsem přesně chtěla říct, že ten pocit, že člověk je sám, my můžeme mít, ale nikdy nejsme osamocení, protože při vás někdo pořád stojí, a na mě to působí tak, že vy tohle všechno byly pro vás nějaké zkoušky na té cestě, aby vy jste si byli schopni uhájit, nacvičovali doslova uhájení toho svého názoru, toho, že tak, jak to vy máte, tak je to v pořádku. Teď jste připraveni to říct, protože vy cítíte, že doopravdy už nejste sami. Nejsi sama na to. Nikdy na to už sama nějakým způsobem nebudeš, jo? Vždycky tady při tobě nikdo je. A taky je tady, cítím poselství, říkejte si o pomoc. Jo? Zkuste si říct o tu pomoc. Neváhejte. Dalším. Tady je. Život je plátnem. Máš povinnost tvořit. A to je přesně to, co jsem říkala. Vy teďka potřebujete už tvořit to, jak jste to cítila. Předtím. Jakým způsobem to pro vás bylo důležité, jak teďka, jestli si chcete, já nevím, postavit chalupu v horách, tak to udělejte, protože vy to tak cítíte. Vy na základě toho, co cítíte, máte povinnost to předávat dál. Máte povinnost doslova ukazovat to vaše poslání tomu celému světu, protože díky tomu ten celý svět z toho může benefitovat. Jakým způsobem, že někdo uvidí to, že vy máte tu kuráž do toho jít, vy máte kuráž se postavit zase, vy máte kuráž dělat to jinak, dovolit si to dělat jinak než všichni ostatní. Dovolte si to, protože vy jste velice, teďka jste možná byli sevření a tohle, ale vy máte možnost a schopnost manifestovat, která je u vás akcentovaná. To znamená, že vy máte možnost a máte schopnosti přetvořit všechny ty svoje sny v konkrétní realitu. Nebojte se, jděte do toho, opravdu jděte do toho. A já moc dobře vím, jak je to těžký, jako jít proti proudu, být jiná. Mluvím o tom i ve videu o vysoké citlivosti. Možná jste taky patříte mezi vysoce citlivé. Je to tak, může to tak být, většinou ty hvězdné duše i jsou, ale nebojte se toho, objevujte hloubky sami sebe, prociťte sami sebe, protože vy jste nádherná bytost. A nebojte se, možná z lidé s váma nejednali dříve s respektem, ale právě protože vy jste, teď jsem zase viděla 13-13 na kameře, takže zase hodně velkou stabilitu tam vnímám. U vás, jak kdybyste si teďka vystílali to svoje prostředí, ten svůj domov, konečně tím, co doopravdy chcete, a máte požehnání z vrchu. Jděte do toho. A poslední karta je být fair. Tato karta mluví o tom, že teď je na čase dosáhnout i férového vyrovnání ve vztahu. To znamená opravdu vyrovnat ty misky vah té komunikace. Nedělat všechno jenom prostě tak, jak chce třeba partner, ale zobjektivizovat obě dvě hlediska. A je to prostě o spravedlivé výměně, o tom, že i ty tvrdé zkušenosti jsou vykoupené tím, že na základě toho můžete doslova stavět, že se můžete vcítit do druhých, možná jste empati. A ten vztah nějakým způsobem, tohle mělo být poselství na vztah, ale nějakým způsobem je to hodně o vás. Buďte fair, teď mi jde informace, buďte fair hlavně sama k sobě. Nepřekračujte své vlastní hranice a své limity, když to tak necítíte. To je ono. Tak. Děkuju vám moc krát za váš čas, za to, že jste tady byli se mnou a poslouchali tento výklad. Napište mi určitě do popisku videa, jak se vám to líbilo. Pokud byste chtěli nějaký takový kamínek, tak určitě mi dejte vědět. A nebo pokud byste potřebovali vyložit osobní výklad, protože toto je generalizovaný výklad obecný, kdy načítám hodně energií. A pokud byste chtěli váš personalizovaný, tak mi určitě dejte vědět. Kontakty jsou dole, já se s vámi moc ráda domluvím a budu moc ráda průvodkyní na vaší úžasné objevné cestě. Děkuji vám, mějte se nádherně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj! Vítejte skupinko číslo 3, vy jste si vybrali tady ty dva kamínky, které jsou nazbírané tady u nás na horách. Pokud byste taky chtěli kamínky, které vám pomůžou s různými neduhy a dobíjí vás energii, nabíjí vás, tak mi určitě dejte vědět, kontakty jsou dole. Tak jdeme se podívat na ten váš výklad. A je velice zajímavý to, že já jsem předtím, než jsem spustila tady ten váš výklad, tak jsem si musela odběhnout, trošku si odpočinout, teď cítím trošičku reflux. Takže velice možné, že v tom vašem vztahu
je potřeba si něco vyříkat, dát si nějakou pauzu, trošičku se vzdálit od třeba těch problémů. A teďka tady slyším vodu tekoucí, takže tam budou nějaké emoce, které rozjitřují třeba ten problém, hluboké emoce. Takže ten váš vztah z nějakého důvodu, ještě jak tady vidím ty dva kamínky, tak je to velice možné, že to je vztah, který je orchestrovaný z vrchu, velice nějaký takový osudový vztah, možná zpřízněných duší, takže se na to podívám, jsem velice zvědavá. Nejdříve na vás vytáhnu tarot. Takže císařovna, velkorysá hojnost, dejte život svým snům, pečujte o sebe i ostatní. Archanděl Gabriel, číslo 2, trojka vzduchu, velký smutek, udělejte si čas na uzdravení, třeba odpustit sobě nebo druhým. A číslo 3, jednota. Tradiční názory nebo metody duchovní organizace, vyhledejte poradce a podobně smýšlející přátelé. Mm-hmm. Já už jsem tady něco takového cítila, jo? Je velice zajímavý, 3 a 5 dává 8, nekonečně, velice možný, že tady ten váš vztah je opravdu takový, že se třeba neustále k sobě vracíte, je tam symbol nekonečna, znáte se třeba z minulých životů, je to velice jiný typ vztahu než u těch předchozích skupinek. A co se týče této karty, velkorysé hojnosti, tak to je karta asociovaná s těhotenstvím, ale karta o tom, že vy pro tu druhou drahou polovičku jste opravdu někým, jste císařovnou, máte všechno, jste nádherná, úžasná, úspěšná, prostě máte naprosto vyživující energii a chcete se starat do toho člověka, dát mu domov, takový, dalo by se říct, až takový ten vztah nebo taková žena, o které se píšou romány. Vnímám tady důraz na to, že máte pečovat teď v této době hlavně o sebe. A vidím tady, že tyto výklady, ještě jsem zapomněla říct, tak vnímám, že tam je časový údaj do babího léta, do konce září, ale u vás úplně je to všechno trošičku jinak. Já vnímám, jak kdyby vy teďka propukáte v toto, protože vás tady došlo k nějakému zradění, buď procházíte nějakým i rozchodem, zlomeným srdcem, rozvodem, ale ono se to všechno, jo, že je to tady u vás takové, ty energie jsou velice propletené. Nevím, jestli to jde zleva doprava nebo zprava doleva, není mi jasná ta časová osa tady u vás. Možná se to dělo všechno dohromady, je to velice zajímavé, je to takové velice propletené. A já, tak jak bych to měla, jinak jsem to vnímala, když jsem vykládala ty karty, je, že vy teďka jste ta vyživující, propukla jste s tou nádhernou vyživující ženu, možná jste těhotná, nebo budete brzy očekávat potomka, ale z nějakého důvodu tam došlo k nějaké nepříjemné události, kdy vás doslova někdo píchl do srdce a musíte odpustit té dané situaci tomu danému člověku. Ale přijde mi, že na základě té události, toho žalobolu, prostě těch nepříjemností, vykvete něco nového a je dost možný, že tady budete mít žádost o ruku. Že ten vztah to potřeboval proto, aby kolabovaly ty staré struktury a mohl se zrodit nový vztah, který bude na pevných základech. Proč je tady císařovna? Holky, to je moc, jo, ale tak tady došlo k odplutí od něčeho starého, doslova od těch starých struktur, něčemu novému. Je dost možné, že vy jste ten člověk, který, pro kterého opustil ten druhý člověk někoho, nebo bude opouštět někoho, a on se vydává na bouři, na neznámých světů, ale to proto, že on ve vás věří a v ten vztah. Ale stále jsou tady nějaké nevyřčené věci, jo, něco, protože tady trojka v duchu, prosím. Děkuju. Jo, tady někdo opravdu vjel do toho vašeho života s pohárem plným, s přetékajícími emocemi. Um,
ten člověk s vámi opravdu souzní na citové rovině a možná proto vás to nějakým způsobem tak strašně překvapilo, třeba ta nějaká jeho akce, třeba napsal své bývalé ženě nebo prostě něco takového a s váma to, nebo si s někým psal a s váma to zamávalo to tou strukturou, ale on vám dokáže, že miluje jenom vás. Necitový člověk, by to tak nevypadá, možná je to rak, ve znamení raka nebo štíra, protože tady ten... Jo, vy teďka potřebujete stále investovat do toho vztahu. Ten vztah se bude postupně vyvíjet, opravdu může dojít až do té svatby, toho šťastného završení, do té známé struktury. Ale je potřeba nějakým způsobem stále do toho investovat, komunikovat, vědět jeden o druhém. Jo, tady je nějaká nespokojenost, nuda, odcházení od těch plných pohárů. Teď mi to tady zalupalo v té Atice, to je velice zajímavé. Takže tady se něco ohlašuje, že tohle je opravdu důležité. Prostě je dost možný, že vám třeba přišlo, že najednou to není to pravé, ale potřebuje, nevíte totiž, kde je úplně problém, ale je velice těžké jako z té situace nějakým způsobem odejít. Byť víte, že je potřeba, to je velice jako spletité tady ten váš vztah, jo. Ty energie jsou opravdu různorodé a tak rádi byste i v něm zůstali, ale víte, že tam něco jakoby nefunguje a třeba přijde žádost o ruku a vy nakonec si řeknete, ale ono to opravdu není ono, byť já jsem pro toho člověka oslavu doslova královna pentakulů, velice podobná karta té císařovně, já mám všechno. No, na mě to teďka působí, jak kdyby ten člověk vás viděl opravdu jako trofej, jako váš jako ultimátní cíl jeho, ale on nějakým způsobem nedokáže, na spodku mám tady tuhle tu bílou kartu, on je zaslepený, nedokáže vidět v té situaci tu pozitivní, hodně ho stahují nějaké věci. On by si vás jako chtěl vzít, na mě to tak působí, ale má tam furt nějaké tahy z druhé strany, které mu nedovolují propuknout. On někdyby má pocit, že na vás nemá, že pořád nebude dobrý, ale přitom by rád už konečně vyjel za váma a řekl tak, jak to má, ale furt ho tam něco drží, jo? A vidíte, císařovna opět. Ta samá karta, on vás vnímá, velice si vás považuje a proto třeba vám řekl, ale já s tebou teď nemůžu být, protože já nemám tohle, já bych si tě rád vzal, ale já teďka musím dořešit třeba nějaké záležitosti. Působí to na mě i jako kozoroh, je to zajímavé, jo. On pořád tady je, on chce vyplout, on chce už jít na ten širý oceán, ale pořád ho něco drží zpátky, ale tohle je karta toho, že on brzo už se rozhoupe, jo, tady vidím, jak vás to ranilo. Jo, to je ta stejná karta, trojka vzduchu, trojka mečů, tam je nějaký heartbreak, zlomené srdce doslova. Jo, to je velice zajímavé, tady by to stálo za to udělat nějaký osobní výklad, protože ty energie jsou tady takové protipólové až. Další, co tady máme, je jasnovidění. Pomáhám plně probudit váš duchovní zrak, abyste mohli jasně vidět nebeskou lásku. Přijde mi, že vy vnitřně víte, jak to dopadne, jakým způsobem se to bude vyvíjet. A jenom na vás, pro co se rozhodnete. Jo, jestli počkáte třeba, a jestli je to opravdu to, co vy doopravdy chcete, počkáte, až se ten člověk rozhoupe, anebo půjdete dál a budete se zabývat něčím jiným, ale každopádně i ty dva kamínky mi dávají tušit, že vás to nějakým způsobem ve svém životě bude neustále přitahovat k sobě, jo. Další, tady mám nádherné překvapení, já myslím, že ten člověk se totiž rozhoupe a skočí do toho a již brzy stane něco velmi příjemného, že on konečně mu to dojde, mně tak trošku přijde. A další tady máme... Vnitřní chrám, oddanost, nalejte se na portál svého srdce, to je přesně to, co jsem říkala, tady to jasnovidění. Vy víte, co máte udělat, vidíte to, vnímáte to a máte jít teďka do srdce a nějakým způsobem se naladit na tu frekvenci a říct si, tak co je pro mě to pravé, je to doopravdy pro mě. Je dost možný, že když se ten člověk rozoupe, tak vy budete vědět, že ne, že potřebujete jít někam dál. Je to možná i ten typ toho vztahu, kde jste si měli něco předat. A následně na základě toho, vy už potřebujete se posunout dál, potřebujete jít výš, už začínat jiné vztahy. Velice zajímavé, jak se tento výklad proměňuje i v čase, čím víc do toho koukám. Přišlo mi to z začátku docela jasné, ale je to dost možné, že na povrch je to jasné, ale má to spoustu vrstev dole. A
opravdu to na mě působí jako jiný typ, doslova až nadpozemského vztahu, jiný typ toho vztahu, než jsme doslova byli zvyklí, jo. Tady mám dech univerza od mé vůle k tvé řízení univerza. Přesně to, co jsem měla ten pocit. Je to, že to někdo řídí nad vámi. Duchovní průvodci, jo, že to je opravdu, že do určitý míry není ve vaší moci do toho nějakým způsobem zasahovat, že tady je potřeba počkat na to perfektní načasování a na ty lekce. A přesně to vám i ty karty radí, nechat oddat se tomu síle toho flow, oddat se síle toho, toho vyššího božského řádu, protože ten jediný je jakoby správný. Ten jediný vám nějakým způsobem pomůže tohle překonat a pochopit ta skrytá požehnání, která se tam dějí. Já mám pocit, že vám mám vytáhnout ještě jednu, tady tu zkusíme, ještě dvě karty. Zkusíme tady z křišťalů, myslím tím drahých kamenů, prosím, informace poskupit číslo 3 ohledně toho vztahu. Děkuji. Takže to je malachit. Prosperita, čeká vás pozitivní změna v přílivu boží podpory. To je přesně ono. Když se odevzdáte, tak mimochodem já tady ten malachit i mám. Pokud byste si ho chtěli zakoupit, myslím si, že by vám pomohla. Já vám ho donesu. Malachit vypadá takto. Takový zelený kámen. A myslím si, že by vám mohl pomoct, protože pomáhá. Teď úplně cítím, jak mi brní neskutečně ruce, jak se akcentuje to poselství. Mohl by vám pomoct na srdeční záležitosti. Ještě jsem se chtěla podívat. A tady kartu jednu odsuď pro skupinu číslo 3, prosím. Ups, pardon. Co dneska skupinu číslo? Děkuju. Spočiní v mé náruči, podej se držení protikladu životní extrémy. To je přesně ono. Vy třeba jste neskutečně dlouhou dobu čekali na toho partnera, až se rozhoupne, nebo čekali na to, až se vyjádří. A tím pádem jste šli i proti sobě, protože vy jste chtěli jednat. A teďka vy opravdu máte být v tom flow, máte to pustit všechno. Máte to pustit a koukat, co se stane. Je velice těžké to pustit, já vím. Poslední karta, mír. No tak jo, 2+3 je 5, jo? Takže to je životní změna. Tady vidím 5, saldafon, 3, jo. Je to neuvěřitelný, protože to je přesně to, co vy byste, a teďka mi tady zakručilo, takže vy opravdu máte problém to nějakým způsobem strávit, nebo ta druhá polovička, ale vy opravdu máte, tato všechna situace vedla k tomu, že vy máte být spočinout ve svém srdci, v tom obrovském míru toho univerza, protože víte, že o vás postaráno i o ten vztah. Vy máte teďka starat se o sebe, vědět jako, i když ten člověk za váma přijde a řekne, tak jo, tak já jsem si to rozmyslel, tak jdeme do toho, tak já tam cítím, že ten člověk, teď jak odhaluji ty vrsty, tak mně přijde, že ten člověk, vy jste ho jako kdyby přerostli za tu dobu, vy jste se za tu dobu, co jste byli střídavě spolu a nebyli spolu, jak kdyby vy jste vyrostla, a najednou viděla všechno jakoby ne z vrchu, ale z té perspektivy, jo? Dostala jste tu perspektivu toho. A zjistíte, že to do určitý míry třeba ani nemáte zapotřebí, že vám to nevyhovuje, že je to něco, co vás stahuje a to už nechcete. Jak kdybyste si uvědomila svou vlastní cenu a najednou, jak když si to uvědomíte, tak najednou všechno pustíte a řeknete si, ale mě čeká něco úžasného, nějaké velké překvapení. Už brzo se stane něco nádherného, tady ta karta, jo? A vy to vnitřně víte, co a jak. To je úžasný prostě. No, jako wow, jo. Je velice důležité, abyste tu harmonii našli sami v sobě, abyste nečekali od toho vnějšího světa, že vám ji poskytnete. A to je přesně cíl tady toho všeho, čím jste si prošli. Že hledáte to, ten vesmír sami v sobě. Pane, jo, tak to teda byla zpráva. Já doufám, že jsem vám mohla osvětlit alespoň trošičku to, co se mezi vámi děje. Moc vám děkuji za to, že jste si
v průběhu vašeho dne našli čas na to, abyste si poslouchali a prohlédli tento můj výklad. A pokud byste potřebovali osobní výklad, protože to je obecný výklad pro více, načítám hodně energii, takže ne všechno může rezonovat. A pokud byste potřebovali konkrétnější rady, tak mě neváhejte kontaktovat. Kontakty jsou dole v popisku videa. A pokud byste chtěli kamínek, já moc ráda pro vás jeden takový nabiju a nazbírám, sbírám je taky osobně na žádost toho daného člověka, klienta, aby to bylo co nejvíce pro něho, by mu to nejvíce pomohlo. A pokud byste chtěli, tak už se můžete stát součástí mé kotvičkovací rodiny, mého hýge vesmíru tak, že vám mohu posílat každý úplněk informace o tom, jak využít sílu měsíce a takový dárek, jako mini výklad. Takže stačí, když se zapíšete do mého newsletteru, ale já se dopisu zhor, kontakty jsou opět dole a já vás moc ráda přivítám. A pokud se vám toto video líbilo, tak zmáčkněte odbírat, klidně mi napište dolů do komentáře, odkud jste, jak se máte, já vás tady moc ráda přivítám osobně. Děkuju vám, mějte se nádherně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!